get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám do všeho videa a dneska jsou tady aktualizace, nebo spíš takový ten první pohled na nový Southwave, protože jsem nebyla doma, když byly přidané ty aktualizace, takže se na to musíme podívat trošičku později a bude to spíš teda taková pozdější reakce. Juj, já jsem si to hodně nevyzvedla, takže vám nepovím, co je tady novýho v obchodě, nebo jestli je to všechno nový. Každopádně i to prostě jsou nové věci přidané v Lifetime shopu. Takže si když tak můžete jít vybrat, pokud máte Lifetime. Každopádně upřímně, jako já ty věci moc ani nenosím, jo, ale prostě si to vezmu, protože proč ne? Tak, portneme se do Forpinty. A vy jste po mně hrozně chtěli Susko a tak, ale oni teď v poslední době absolutně nebyly jakoby nějaký zajímavý aktualizace, který by stály za natočení, takže jsem se na to prostě vyprdla a netočila jsem je, protože by to bylo prostě o ničem, ačkoliv prostě, já, that's it. Takže asi tak, nedostala jsem se k tomu, co jsem se chtěla dostat ohledně věcí, co by se dalo natáčet na Sesku, ale tam jde o to, že to fakt musí být hodně propracovaný. Jenom natáčení bude docela asi celkem dost náročný, bych řekla, a celkově i postprodukce a tak. Je to trošičku náročný a nešlo by to vydávat zase tak úplně jako hned. Asi bych to udělala tak, že bych si připravila prostě všechny díly. A pak to postupně vydávala, protože pak by tam zase určitě byla nějaká dlouhá mezera a to já neci. Netuším, za jak dlouho nám pojede trajekt, jestli vůbec jede. Nevidím ho. What the fuck, jezdí trajekt vůbec? Nejezdí, on nejezdí trajekt do Southwave. Jezdí, dobrý. Jak jsem chtěla utíct, jo, protože na mapě není a on asi nikdy na mapě nebyl, nebo já nevím, ne, ono se to asi počítá s tím do toho, do Charlahimu. Asi to tak vidím, no. Nevím, kolik tam bude lidí, každopádně to určitě nebude zase tak hrozný, protože přece jenom je pátek, kdy jsem se vrátila z takový kratší dovolený, řekněme, když teď ty brýle jsou zvláštní. Takže netuším, jak to bude. Juj, tohle to je klasický, co mám. Tričko, to bylo moje, tohle už není moje. Ježíš, to je hezký, mně se líbí to, co má, jakože, co je na té kšeldovce, nebo prostě jakoby na té hlavě. Tady takhle. Ale nosit to nebudu, protože mně se jakoby čepky takhle nelíbí úplně. Sesku, takže tak. A pak tady úplně nic nemám. No, dále tady máme to, že je teda trh na tom. Na Golden Hills a pak ještě se tady kouknu. Jo, pak přidali takový ty oblaka, to s tou duhou, ten race, strašně divnýma křídlama. A tak no. Jednou z nich je nový race, který se podobá starému, ale je pozměněn dobře. Takže ten race je trošičku novej, to byl trošičku pozměněný, takže. Ale jinak by to mělo být stejný. Každopádně, určitě by bylo dobrý, kdybyste se připojili na Natka Family, nejenom abyste si třeba psali nebo tak. Ale každou středu tam moji admini v úzovkách na Discordu, ne, to nejsou ani admini, prostě lidi mi tam píšou aktulky, je tam tým a vlastně každou středu píšou česky a tak a je tam docela stručně vypsáno jakoby, co je novýho a tak, je to tam vyznačený, co je stručný a tak. A já to tady mám na druhém monitoru a právě hezky si to takhle z toho čtu a je to fakt super, takže další důvod, proč být nad kafem. Je to Discord, máte poznámku tam, tvůj pozvánku, omlouvám se. A tam není jenom kliknete, ono vás to hodí do toho serveru, ale založte si účet a tu aplikaci Discord si spíš stáhněte a zase se připojíte na ten server. A tak, je to super. A pro mě je to celkem dobrý a tak, oh my god. Ale jsem přepravník, ale no tak, sice teda divně levituje takhle zase dola. Ale neviděla jsem, že tady je přepravník. Oh my god. Teda tady ten je v zemi, ale to, já s ním nemůžu projít, to je hustý. Ne, tak můžu, dobře. A akorát to tady strašně divně levituje, já nevím, jestli to mnou, nebo to. Oh my god, to vypadá strašně dobře. Já vím, že byly upraveny taky nějaký nový animace z minulých aktualizací, slézání, že je trošičku jiný. A i na, ne, nasedání ne, ale že slézání trošičku, jo, trošičku je pozměněný. A nějaký animace a tak, a oh my god, to vypadá strašně dobře. Shit. Oh, to je hustý, oh my god, to je fakt hustý, tak to se mi hodně líbí.
Plus já jsem jakoby subwoofer chtěla použít v tomto, co chci dělat, takže... tohle se mi docela hodí k tomu setu, ale nechci utrácet vůbec se co, nebo jako... Jako ono je to asi úplně jedno, když já už to moc nehraju, ale... Nějak nevím, no, to je nějaký jakoby set asi udělaný. A buď tam můžu frcnout zelenou, že to bude zajímavější, anebo prostě dám jenom takovýhle bandážky. A když něco asi, no nevím, no prostě je koupíme. Nerozhodná Natka, no jakože ona má hezký kopítka, ale ne, tak ty bandáže jsou strašný. Super kauf, jojo. Ne, já, ty umíš nakupovat. Mrkvičky. Vypadá strašně dobře. A tady je další. Jo, tady jsou ty krásné bandážky, ty jsou pěkný. A myslím, že to jakoby pozměněný ani není, jo. To jsem jenom tak jako opožděná, že si to tady prohlížím já. Ale nevadí. Tak ježiš, tady fakt věš, jakoby prostě úplně jakhle prádlo, si to problikává. Což je možný, že je to jako zase u mě, omlouvám se za ten Discord. To je prostě já vždycky, celou dobu nic, jo, že nic prostě nikdo nepíše, všichni jsou offline, jo, prostě říkám, dobrý, tak si jdu natočit video, zapnu natáčení a najednou všichni mají potřebu psát a všichni jsou online, když dotočím, tak najednou online nejsou a já že, aha, dobře, díky. Takže, oh my god, míček, jinak zítra, jsem myslela, že tam bude nějaký halfík. Jinak zítra je sraz Rogise, takže asi videjko zase nebude, protože se obávám, že to úplně nestihnu. Až mám taky pocit, že asi po srazu ještě někam půjdu. Takže... Jap. Proč je to tady je to takový jako občas rozpadlý, což asi sedí do toho příběhu, ale hrozně se mi to líbí, je to stylizovaný a vypadá to fakt dobře. Oh my god! A ona má tady najedeste. Hustý. Joj. Já chci taky takovýho koně, na kterým se budou hejbat hvězdičky, to je nefér, já chci taky. Juj, na to se dá vylíst, to je hustý. To je hustý. Jo, takhle, aha. Dobré, tak jo. Tak, a tady máme, jo, to je takový ten klasický, to je... Dětinky! Se na to, pardon, se. Že se na to dalo vylíst, to je bylo hustý. Nejsem si jistá, jestli je hermit změněný, ale asi ne. A vesnička se trošku rozrostla, takže tady asi přibyl takovýhle ten jako domeček. A myslím si, že to sedí víc do tohohle stylu. Líbí se mi to, ta vesnice je super. Si myslím, decit. O, kadibouda. Nebo možná nějaká, ne, myslím si, že je to kadibouda. a tamhle to vypadá, že je pořád stejný. Každopádně to, co je změněný, tak si myslím, že vypadá rozhodně líp a sedí to sem do tohoto stylu. Celkem do téhle oblasti a tak. A vypadá to dobře. Dobře, no tady je to pořád stejný, nevím jestli to budou upravovat, nebo není to stejný? Já nevím. Nevím jestli to budou upravovat, každopádně mi to připadá stejný, ale možná se pletu. A tamhle ten, vypadá pořád stejný ten ostrov, myslím si, že je trošku pozměněný. Ani ta mapa není tak jakože upravená, tak jo. To bude asi všechno teda z dnešních aktualizací. Nebo spíš taková první reakce, asi spíš to pojmenuji na to Soudsův, protože prostě opožděný reakce, to je opožděný reakce jasně, opožděný aktualizace, asi úplně nic moc. Já bych byla ráda, kdybyste mi napsali váš názor, jak si myslíte, nebo co si myslíte o té upravené vesnice, jaký na to máte názor, dost ráda bych se o tom přečetla, takže tak, já se tady s vámi rozloučím, děkuji, že jste se na tohle dívali a zatím, čus!